V pátek 13. listopadu se na lodi Porta Bohemica 1 rozezní tóny speciální Oldies Party s rádiem FM. Československá diskotéka ve stejném stylu jako před 20 lety. Každý návštěvník oblečen v modním stylu spadajícím do období kolem roku 1989 obdrží malé překvapení. Neváhejte a přijďte se zatančit a zavzpomínat umíchaného nápoje na staré časy. Loď vyplouvá z Litoměřic v 18 hodin 30 minut. Rezervovat místo lze na telefonu 602 281 626.